Takže čau. Čau, jsme tady u dalšího videa a tady to video bude patřit tankům online. Snad se vám bude video líbit a určitě koukejte. Tak. No tak jdeme asi tady na Andrian, tohle nevím myslet. Na Skandrovsk. Novela. Andrian Eskov. Nevím jenom to Umbrella. Ale to je v noci. To je super. Než máme tady se tady vyplatí být spíš červený. To jo, bude červený. Jo, teď to tam je lepší. A to stejně za 5 minut končí. No tak. Počta. Hele, máte poštu. Hele. Chytej. Ale mám pronutil, ale. Počkej, tak ty jsi blbý nebo jo? Já jsem. To máš ta karavečka. Jo, ale teď to není blbej. Tak to je ta máš ta karavečka. Ne, umři. Já nemám umírat, ty máš umírat. Haha, ty vole, já tady žiju tak strašně málo životama. A to jsou lámy. Aha, tak tady asi neprojde. Ne. Dobrý. Je dobrý. Ne, tam někdo vzal lajku. Cože, proč se tam kempí? Jinak určitě koukněte na můj kanál. Určitě. Hele, čusík. Aha, no. Tak to si myslím, že to neumí, no. Jsem to zmínil. Sám pro lajku. Ne, nejde. Co tě? Fakt, ty vole. No já mám vlajku a mě převrátíš. A teďka jí se bude. Ne, on se taky převrátil. To je fakt idiot, že jo? Ne, nedávej. Vem to. Pepák. Cípněte. No to nevím. No. Tohle vypadá docela těžkou. Na hodně těžkou, protože hrajeme asi jenom my dva a ten byl Paskary pro Pantely, že jo. Hraje taky. Hele, víš co? Umírej. No, to tady to nejde. Aha, to nevím, jak to udělá, ale okej, no. Jo. Ne, ty vole, narazil tanky všechny. Ale kde jsou skoro všechny? Jo, tak to bylo jednoduchý. Počkej. Tak to nešlo, já jsem neměl vůbec žádný náboj. Prčic, taky nemůže být aspoň jednou nekonečný. A co koho hraješ? Já hraju za toho, za Firebird. No tak já. Mám ale chuť si koupit tohoto Handra na dálku. Ani ne. Ono to, že někdo akuje, co je tím, že super. A teda Eroin zase po třetí už mám lajku. A asi po třetí mě se někdo zabije. Že mi zase někdo nepomůže. Já tady chytám pana Oltíka. Jo, to jsi ale těžký chytnout, kamaráde. Ne, ty bohle, ty to frýzí do háje. Ty akorát napřed, akorát ti naštve, co jde. Ne, do mě zase střelí nějaký thunder nebo co. No a ono mě ještě zabije. To je frýzí, že jo, to je úplně ne. No jo, ale že jo, tak jako to se do něj šla pak i já, že jo. Já jsem do toho frýzí nešel, jsem šel do toho s tou lajkou. No, co tam má prd. To nedáme. A nevadí. Já se koukám, no vulkán jo. Kene, jestli tohle, nebo počká na vulkán. Ne, čtyřka. Prosím.
asi koupím to free. Já si asi koupím to freezí. Velký? Já nevím, co si budeš kupovat ty? Já nevím, asi taky. To je pravda. No jako... Tak on to taky i zastavíš a pak to zabije, že jo? Když bych se možná našel co mám hyno, protože to je má nejoblíbenější zbarání. To teď taky červený leftujou, že jo? Trošku. No, je to teďka 5-5, no, ale hlavně z našeho týmu avkujou. Jo, tak tady ten jeden avkuje. Buď jenom jezdí, nezabíjí, anebo prostě vůbec nehraje. Já přesně nevím, co to dělá. Záleží. Ale můžeme dát ještě. Když tak. No, asi ne. Jo, dáme. Pojď. No tak čau, dalšího videa.